v Plzni v oboru teorie a dějiny vědy a techniky a působí také jako externí učitel. Více vám určitě rád o sobě řekne on sám a já mu tímto předávám slovo a těším se na přednášku. Tak, dobrý den, děkuji za předání slova. Myslím si, nejdůležitější věc dnešního odpoledne, jestli jsem vidět a slyšet. Ano, jste. Výborně, tak ještě teda jednou děkuji za předání slova a vítám všechny studenty a studentky na teda vašem dalším pokračování v dílu bloku expertů. A myslím si, že na začátek tedy je potřeba udělat jasno v některých věcech a to především, že dneska tedy měla přednášet má kolegyně z Plzně, která z nějakých důvodů nemohla teda se dostavit dneska a poprosila mě, jestli bych teda za ní nezaskočil, což jsem udělal velice rád z mnoha důvodů. A jeden z těch důvodů je docela i osobní, protože když jsem se rozhodoval, kam po bakaláři se budu hlásit na magistra, tak měl jsem několik voleb a dvě z nich byly studia nových médií v Praze na Karlovce a druhá volba teda byl KISK u vás v Brně. Z nějakých logistických a pragmatických důvodů jsem se tedy rozhodl pro Prahu, protože jsem z Prahy. Nicméně KISK jsem během svých studií velice aktivně sledoval a jsem velmi rád například, že KISK se zasloužil o český překlad toho známého manuálu designu vlastně human-centered designu, které vydalo designové studio, americké designové studio IDEO, takže to je něco, co určitě jsem sledoval a byl jsem rád, že u vás vzniklo, pardon, jestli tady přepnu zvuk do sluchátek, ať neslyšíte zvuky z mého počítače. Takže nabídku jsem rád přijal a doufám, že přestože toto téma je trošku jiné, tak že i bude pro vás i tak zajímavé a relevantní. Dobrá, já tedy nasdílím prezentaci. Tak, opět poprosím jenom o sdělení, jestli vše funguje, jestli vidíte prezentaci. Ano, vidíme. Výborně. Dobrá. Tak, výborně. Takže můžeme přejít na ještě jednu administrativní záležitost a to je, že jsem si připravil na dnešní přednášku takovou anketu, kam se můžete připojit přes odkaz menti.com a když tam zadáte kód 1473 13, tak můžete odpovědět na vlastně otázky, které vidíte, nebo měli byste vidět na obrazovce, s tím, že budu rád, když odpovíte v průběhu té prezentace mé na ty otázky, s tím, že pak na konci můžete odpovědět na tu samou otázku ještě jednou a bude mě zajímat, jestli náhodou se ten váš názor, ty vaše odpovědi nezměnily nebo změnily v závislosti na tom, co jste během té prezentace slyšeli. Dobrá, tak myslím si i na základě toho, že jsem byl pozván jako záskok za svou kolegyni, tak bylo by vhodné se představit, tedy, s kým máte tu čest. Velice stručně teda jsem skutečně doktorandem filozofie v Plzni, zároveň externě vyučuji na právě studii nových médií na Karlovce v Praze. Co mě hodně zajímá mimo jiné tedy je zkoumání filozofie techniky, mediálních studií a zajímám se také i o designovou teorii. Především tedy, když bych to měl nějak shrnout do jednoho balíku, proč to všechno studuju, proč to všechno zkoumám, tak mě zajímá, jak technologie obecně i konkrétně formuje naší mysl a naše chování. Jedna ze svých tezí, o které se snažím psát, je, že nástroje, technologie, ale i třeba například uživatelské rozhraní vidím jako jakési okna do fyzického digitálního světa a že tyhle ty okna skrývají komplexitu toho digitálního nebo fyzického světa a vlastně nám umožňují věci, které by bez těch technologií a bez těch rozhraní by jinak nebyly možné, například vnímání věcí, které jsou jinak pro nás, pro naše smysly schované. Vedle teda akademického zázemí 12 až plus minus 12 působím i v komerční sféře. Byl jsem na pozicích od testera, kuriéra, programátora až teda po současné době UX designéra.
Jedna z posledních komerčních pozicí, kde jsem působil, bylo tedy UX designer pro jednu českou banku. O tom se ještě zmíním za chvíli. A v současné době jsem založil takové malé designové studio, kde zkoušíme různé věci, máme relativně více volnosti a zároveň já jsem UX designérem pro nekomerční sektor, kde se zabývám především designem edukačních aplikací. A možná bych ještě mohl říct, že tahle ta prezentace se skládá ze dvou prezentací. Jednu prezentaci jsem přednášel na kodaňské konferenci v létě 2020, která se věnovala interfejsu ve vztahu k městu, a druhá prezentace byla připravená pro mé studenty na Karlově univerzitě, ale zároveň i pro studenty Prague College, a říkal jsem si, že právě zkusím tyhle ty dvě prezentace se dá dohromady a něco vám k tomu říct. A jedna teda z těch cest, jak se dobírám k těm tématům, které budu prezentovat, je jakýsi osobní příběh toho, jak vlastně jsem se stával postupně UX designérem. A to z toho důvodu, že jsem měl relativně štěstí, že jsem se vlastně stával tím UXákem v té době, kdy i UX design se tak nějak postupně vyvíjel. A vlastně to je teda ta osobní cesta, a jakmile skončím tu první část prezentace, kde řeknu něco o sobě a jak se vyvíjel UX design, tak pak postupně relativně plynule, doufám, navážu na tu teoretičtější, abstraktnější část své prezentace. Dobrá, takže kolem roku 2005-2008 jsem začal pracovat jako softwarový testér, a pokud někteří z vás se ještě vzpomenou na to, jak to v té době bylo s digitálními technologiemi, tak víte, že vlastně v té době, pokud se vůbec zmiňoval nějaký design, tak to byl maximálně grafický design. Většinou hlavní role na projektech měli projektoví manažeři, programátoři, a grafický designér byl člověk tak nějak, který přišel k tomu projektu jako jeden z posledních a přišel už před relativně hotovou věc a měl zadání, ať to udělá hezčí, ať to zkrášlí, ať ty tlačítka jsou něco jaksi hezčí a větší a příjemnější pro uživatele. To bylo kolem roku 2005-2008. Když se posuneme kousek dál, stal jsem se kodérem a už přibyly nějaké technologie, nebo já jsem se s nimi tedy potkával. Více jsem se zajímal i o ten web po té technologické stránce. Asi taky někteří z vás si vzpomenou na ty technologie XHTML, HTML, V3C, jako nějaké konsorcium, které vydávalo standardy. A v téhleté době bylo velice populární se zabývat validitou toho kódu těch projektů. To znamená, že až tak úplně nešlo o to, jak ty věci vypadají, jak fungují pro uživatele, jaké uživatelé mají zážitky během toho používání, ale bylo to velmi technicistní pohled na projekty. V této také době se hodně v kuloárech používalo slovo user-friendly, přestože většina lidí ani úplně pořádně netušila, co se tím přesně myslí, nebo jak dosáhnout user-friendly webu a digitálních projektů. A pokud se používalo nějaké prototypování nebo testování, jak to většinou bylo na poslední chvíli, když něco nefungovalo, tak aby se nemusel úplně dělat nový projekt, tak se vzala část toho projektu nebo produktu, který nefungoval, udělalo se nějaké testování, prototypování a pak se zase zpátky poslalo uživateli nebo klientovi. Jenom pro kontext, kolem roku 2008 až 2010 web vypadal nějak přibližně takto. Hlavní stránka firmy Apple. A také jsem si našel ve web archivu i jak vypadal váš web. Tohle myslím, že je z roku 2011, takže to není úplně to období 2008-10, ale myslím si, že ten web taky nějakou dobu existoval u vás a zase tak často se neměnil, takže i kolem toho roku 2010 jste měli web, který vypadal podobně. Jak je vidět, tak leco se od té doby změnilo. Tak, když postupně teda budeme pokračovat v té časové ose, jak se vyvíjela má kariéra a jak se jí možná vyvíjí UX design, tak dostáváme se do roku 2010 až 2013, kde mimochodem v této době ještě neexistovaly pozice, aspoň teda v České republice, které by se zajímaly o UX designéry nebo designérky.
a byly jiné pozice, jako interakční designér, nebo grafický designér, nebo designérka. A já jsem pracoval tedy pro v té době relativně malé konzultační a designové studium MangoWeb, které od té doby se docela rozšířilo a myslím si, že jeden z velkých posledních projektů, který dělali, byl redesign webu Respect.cz. Takže to byl rok 2013 a tady ještě aspoň z mé zkušenosti UX design moc nefiguroval. A najednou skočíme do roku 2017 a už vlastně figuruji jako UX designer, dokonce seniorní UX designer v hypoteční bance. A tady jenom krátce nějaké věci, jak jsme si nahrávali z našich designových studií, tady něco vysvětluji svým kolegům a kolegyním. Tady pro ukázku, že jsme hodně prototypovali a dělali wireframy. Bohužel nemůžu ukázat další části těch projektů, to mám zakázáno. Ale můžu zmínit jeden důležitý moment té mé relativně krátké kariéry v hypoteční bance. Ten moment nazývám incidentem papíru, nebo vlastně příběh o tom, jak jsem dělal etnografii designovou. A v podstatě šlo o to, že měl jsem za úkol navrhnout nějakou novou interní aplikaci, jakožto správný UXák jsem si říkal, tak bude dobré, když vyjdu ven a budu se bavit s těmi uživateli, kteří tu aplikaci budou reálně používat. Takže jsem šel na jednu pobočku hypoteční banky a tam jsem skutečně mluvil s těmi uživateli, kteří budou používat nějakou interní aplikaci pro tvorbu hypoték a předávání informací o klientech. A během vlastně těch rozhovorů jsem se ptal, jestli ti uživatelé, což teda byly většinou ženy kolem roku 25 až 50-55, a ptal jsem se jich, jestli následují ty postupy, které pro ně vytvořili analytici a analytičky a projektoví manažery. A dozvěděl jsem se zajímavou věc, že většina z nich, no vlastně všichni na té pobočce, ignorovali tyhle ty postupy, nebo většinu z nich, a místo toho, aby teda používali nějakou interní aplikaci pro předávání informací o klientech, tak používali obyčejný A4 papír, kam si psali ty nejdůležitější informace, a když nějaká kolegyně šla na dovolenou nebo byla nemocná, tak na ten papír prostě napsala důležité informace. Ten pak předala své kolegyni, která si převzala toho klienta a to bylo všechno. Když jsem tohoto pak zpětně reportoval lidem, kterým jsem to měl reportovat, tak byli trošku z toho zděšeni. Nicméně, jakož správný UXák jsem navrhl těm analytikům a manažerům, zdali bychom nemohli použít vlastně tu znalost toho, jak reálně uživatelé si vyměňují informace pro ten návrh té nové interní aplikace, což jsme také nakonec udělali a řekl bych, že díky téhleté etnografické nebo kvazi etnografické studii jsme pak tu výslednou aplikaci navrhli o něco lépe, minimálně ta aplikace následovala ty myšlenkové pochody těch reálných uživatelů. Otázkou je, jak je možné, že vlastně během těch 4 let, kdy jsem působil jako na nějaké pozici, která neměla s UXem až tak moc nic společného, tak najednou jsem se stal seniorním UXákem. A já vždycky, když takhle něco zkoumám, tak nejdřív se dívám nebo zkoumám, co ty věci znamenají, a pak, což mi pomáhá pak ty věci dělat o něco lépe. Takže jsem studoval, co to teda UX vlastně je. A použil jsem tento nástroj, který možná někteří z vás také znají a viděli. Je to nástroj Google Trends, který je zdarma, můžete ho kdykoliv použít. A v podstatě slouží k vyhledávání toho, jak určité fráze, termíny a pojmy byly vyhledávány uživateli na Google v různých částech planety, například tady mám zvoleno Spojené státy, a vidíme, že když jsem tam zadal teda termíny UX design, UX designer, user experience design, tak že to nebylo vyhledáváno do roku 2004 až 2010, ale přibližně kolem roku plus minus 2013 se něco stalo a najednou to bylo relativně hodně vyhledáváno. Tady ten samý nástroj, akorát jsem tam přidal další pojmy, interakční design, který, jak vidíme, to je ta zelená křivka, tak byl relativně vyhledávaný tento pojem, ale pak zase kolem roku 2013 najednou přestává být vyhledávaný a UX design se stává jaksi pojmem, který je vyhledávanější.
Pak jsem ještě tam zkoušel dávat další pojmy. Nicméně pointou toho je, co se stalo přesně v roku 2013. Pochopitelně nelze úplně redukovat historii na jednu nebo dvě věci, ale mým názorem je, že můžeme spekulativně říct, že se možná stalo následující. Stalo se tohle? Stalo se tohle? Bylo vydáno tohle? A v neposlední řadě také se stalo tohle. Jinak řečeno, byly vydány v roku 2013 čtyři knihy, které tak nějak jako explicitně teoretizují, zkoumají, co to UX design je. A ty první tři knihy byly mířené pro relativně populární publikum. Nicméně ta čtvrtá kniha, ta nevyšla poprvé, už to byla reedice některým z vás určitě známé knihy The Design of Everyday Things od Dona Normana. A Don Norman je osoba, kterou určitě nemusím většině z vás představovat, kdo se zajímá o web a design, ale rád to udělám pro ostatní. Myslím si, stručně můžeme říci, že, nebo já rád, když mluvím o Normanovi, říkám, že to je taková vstupní droga, pokud člověk se zajímá o UX design, human computer interaction, interakční design, kognitivní vědu, psychologii, teorie designu a tak dále, a tak dále. A to z toho důvodu, že skutečně Don Norman měl prsty, jak se říká, ve všech těch oborech a do všech oborů přispěl relativně hodně a je pokládán za jednu z největších autorit designu a psychologie designu a UX designu. Tady jsou další pojmy, termíny, které jsou tak nějak spojené s jeho osobou. Co se týče jeho samotného, tak on pracoval v Apple jako UX architekt. Tady jenom připomínám, že nebo poukazuji na to, že ne jako UX designer, ale jako UX architekt. V roce 1993 přišel s pojmem UX design. A tady jsou další věci, které se týkají jeho života. A pokud teda se nepletu, tak kolegyně nebo kolegové vám měli zaslat odkaz na jedno video, velice krátké video, kde právě Don Norman vysvětluje, jak přišel s tím pojmem UX. A já se možná jenom zeptám těch osob, které o tom něco budou vědět, jestli studenti a studentky měli tady možnost nějak se podívat na to video. Tak já poprosím, aby se někdo vyjádřil, kdo viděl video, ať víme zhruba. Možná mohou studenti a studentky do chatu, který teda, pokud se nepletu, nevidí, jenom napsat, jestli to video viděli nebo měli čas na to podívat. Ano, tak prosím, napište, já přetlumočím vaše odpovědi. Výborně, já teda budu mezi tím pokračovat. A v tom videu, pro ty, kteří neměli čas nebo nějak nestihli na to podívat, tak to mohu shrnout tak, že Don Norman relativně kritizuje tu představu, že UX design se týká pouze a jen obrazovek, pouze a jen digitálních produktů. Don Norman říká, že UX design je o zážitku, zkušenosti a pochopitelně zážitek a zkušenost se vytváří a týká nejenom technologií samotných, ale obecně to, jak lidi žijou, jaké žijí kultuře, společnosti, jaké mají problémy, jaké mají cíle a tak dále a tak dále. A Norman v tom videu zdůrazňuje jednu důležitou věc, že tedy nejenom, že UX design se netýká pouze obrazovek, není to tedy user interface, pouze a jen, ale zároveň poukazuje na to, že UX design se především týká jakéhosi systémového pohledu na technologie. Tak já jenom, jestli můžu doplnit ty odpovědi, ano. Většinou studenti píšou, že video viděli, dokonce jeden student i četl Normanovu knihu. Výborně, tak to mě těší. Jsem pak zvědav na diskuzi, co si k tomu po přednášce řekneme. Každopádně ti, kteří to neviděli, tak nic se neděje. Myslím si, že nejdůležitější point toho krátkého videa je, že UX design se nerovná user interface design a zároveň Norman zdůrazňuje ten systémový pohled na designové problémy. Co to reálně znamená, že bychom UX měli vidět jako systém. Já rád používám vizualizace, tak použiju i v této přednášce. Zkusme si představit, že tedy člověk, kterého se tak nějak ta experience týká, nežije ve váku, ale žije, nebo co člověka spolu definuje, tak je
jeho mysl, jeho zdraví, jeho koníčky, jeho dovednosti, zároveň rodina, práce a pokud jdeme v tom kontextu dál a dál, tak pak někam, nebo dojdeme nejspíše ke kultuře a společnosti. V případě, že bychom chtěli být hodně filozofičtí, tak můžeme zmínit nějakou epochu bytí. Každopádně člověk nežije sám, takže to samé můžeme zmínit o dalších lidech kolem nás, také žijí v nějakém širším sociokulturním kontextu, mají nějaké koníčky, zájmy, dovednosti. No a když tomu přidáme tu technologii, o které nám teda v UX designu také mimo jiné jde, tak vidíme, že najednou ta interakce se trošku komplikuje a už tam vidíme nějaké systémové prvky, že nemůžeme se dívat pouze aj na člověka, ale musíme tak nějak zkoumat i tu technologii, jak interagujeme s technologií a jak technologie zároveň funguje a působí ve společnosti a v naší kultuře. No a když bychom tedy chtěli nějak poukázat na to, kde se objevuje to rozhraní, ten interface, tak myslím si, že interface to rozhraní něco, co spojuje všechny tyhle ty prvky dohromady. Což ještě dál se pokusím vysvětlit. A jak jsem na začátku prezentace řekl, já se hodně zajímám i o to, jak technologie nám umožňuje poznávat svět a vidět věci, které by jinak nebyly vidět. To znamená, že přemýšlím nad tím, jak technologie rozšiřují nebo amplifikují, zlepšují poznávání reality, anebo i dokonce i za určitý okolností konstruují. A myslím si, že právě rozhraní něco takového dělá, že interface, především pokud jde o ten digitální svět, tak nám umožňuje vidět věci, digitální data, které bychom jinak bez nějaké pomůcky technologické vidět nemohli. A já rád také občas vypůjčuji nějaké historické příklady. Tady je příklad z knihy známého renesančního architekta a takového polyhistora Albertiho. A tohle vlastně je ukázka toho, jak relativně nová technologie nebo jak relativně nový způsob dívání se na svět, takové to pomocné okno s tou mřížkou, pomáhalo umělcům lépe, jak si ten svět reprezentovat ve svých uměleckých výtvorech. Teleskop, další historický způsob, který rád uvádím, který tak nějak modifikuje, upravuje to, jak vidíme svět a díky tomu vidíme, nebo díky tomu rozhraní teleskopu vidíme svět mnohem lépe a blíže. Mikroskop, myslím si, že to samé. Tady je taky jeden pěkný historický příklad. Když přišly poprvé počítače, tak nebyly digitální, byly analogické. A vlastně jediný způsob, který roku 1942-1953-50, jediný způsob, jak interagovat s počítačem, byl právě, jak vidíte na obrazovkách, to znamená programování počítače nebo jakákoliv interakce s počítačem, komunikace s počítačem, taky bylo nutné provádět pomocí fyzického přepojování drátů. Možná pro některé z vás bude zajímavé, že vlastně to, co vidíme na obrazovce, jsou ženy programátorky. A většina programátorů byly v té době ženy, což taky je něco, co je určitě vhodné ke studiu, ke zkoumání. Není to teda součástí mé prezentace, ale je dobré to poznamenat, jak se věci mění. Když postupujeme dál v té historii, tak přicházíme na první možnosti, jak využívat nějaké vizuální nástroje, jak komunikovat, interagovat s technologií a s počítači. Od nějakého laserového pera, které vidíme tady u projektu Ivana Sutherlanda, se dostáváme k nějakému prvnímu grafickému uživatelskému rozhraní firmy Xerox, což je to rozhraní, ta firma, ten institut, který kdysi dávno navštívil Steve Jobs a inspiroval se tak moc tím grafickým rozhraním, že to pak, dejme tomu, že si to vypůjčil pro svoji společnost Apple a produkty firmy Apple. No a když půjdeme dál do přítomnosti a budeme trošičku už se na to dívat obecněji nebo filozofičtějíc, tak najednou vidíme, že ty rozhraní už nejsou oknem pomyslným do
disku počítače, nejsou oknem prostě do dat našeho počítače, ale najednou rozhraní a interface, nebo interface, já používám to slovo interface spíš než rozhraní, když je to jedno a to samé, tak ty interfejsy nám umožňují vztah a komunikaci s různými službami, s různými platformami. A když budeme ještě trošku dál, budeme ještě více spekulovat, tak najednou vidíme, že vlastně interface nám umožňuje interakci i s nějakým modelem naší celé planety. A když prozkoumáme nějakou teoretickou literaturu z mediální teorie, tak narazíme na například Benjamina Brettna, známého teoretika designu a médií, který koncipuje současný svět jakožto jeden velký systém, který se skládá z několika vrstev. A právě v jeho případě pouze a jen díky interfejsu, díky rozhraní, jsme schopni s tím dnešním současným technologickým světem nějak komunikovat a interagovat. Benjamina Brettna ještě zmíním za chvilku. To znamená, když bych měl nějak zestručnit tuto první část prezentace, tak interface není jenom to, co vidíme na obrazovkách, není jenom grafický, nejsou to pouze a jen tlačítka a posuvníky, které vidíme na webu nebo v aplikacích, ale můžeme vidět, nebo já se rád dívám na interface trošku obecnějc, teoretičtějš a myslím si, že můžeme vnímat rozhraní jako něco, co mění neviditelná data, které bychom jinak nemohli vnímat našimi základními smysly, na něco, co je viditelné, na něco, s čím můžeme interagovat, s čím můžeme nějak jednat a můžeme to používat. Obecně tedy můžeme říci, že čím více společnost je založena na informacích, na digitálních technologiích, tím více i kultura samotná se stává digitální a tím pádem tím více ta idea toho rozhraní nebo ta síla toho rozhraní je více a více vidět. A to takovým způsobem, že si myslím, že můžeme dokonce říci, že bez rozhraní v dnešní době vlastně neexistuje vztah mezi člověkem a technologií. A když si vypůjčím, nebo budu parafrázovat různé teoretiky a tak nějak to zase shrnu jednou větou, tak v podstatě můžeme říci, že designovat rozhraní za určitých okolností znamená designovat to, jak vidíme svět, a nebo dokonce to, čím člověk se stává a čím může být. Pak tedy nastává otázka, pokud skutečně přikládám rozhraní takhle velkou sílu a moc, měnit, jak vnímáme svět a jak vnímáme sami sebe, dokáže interface mít nějakou roli, nějaký zásadní vliv v ekonomických systémech, ve zdravotních systémech, ve společnosti, anebo třeba i ve městě? A dostáváme se tedy k té druhé části mé prezentace a ta odpověď na tu otázku je, že si myslím si, že ano, že skutečně existuje velice důležitý vztah mezi rozhraním nebo interfejsem a městem. A teda ta motivace, proč se o to zajímám, není jenom Don Norman, není jenom Benjamin Breton, je to spoustu dalších teoretiků a teoretiček, ale jeden z těch teoretiků, který mě zaujal relativně hodně v poslední době, je Aaron Marcus, což mimochodem byl keynote speaker té kodaňské konference o UX a HCI, která se konala v létě 2020. Ta se jmenovala HCI International 2020, ta konference. No a právě Adam Marcus ve své knize, kterou určitě doporučuji všem, kteří mají, dejme tomu, i teoretičtější ambice se zajímat o UX a Human Computer Interaction a vztah člověka a technologií, tak Adam Marcus tvrdí, že možná UX designéři a designérky by se měli inspirovat od svých kolegů a kolegyň z oboru architektury a urbanismu. A to z toho důvodu, že jak architektura, tak plánování města řeší velmi komplikované
problémy a musí se dívat na ten problém jednak z nějaké ptačí perspektivy, ale i na ty individuální jednotlivé komponenty. Zároveň architektura a urbanismus řeší problémy, které pochopitelně zasahují do naší kultury, do naší společnosti, takže jsou tam i tyhle ty sociální, kulturní, pochopitelně i technologické a estetické dimenze v těch problémech, které řeší architekti a urbanisté. Zároveň ale Adam Marcus zmiňuje konkrétně osobu Kevina Lynche, což je velmi známý teoretik urbanismu a architektury, který vydal v roce 1960 knížku The Image of the City. A je to kniha, která je velice útlá, ale na to, jak je útlá, tak je velmi jaksi důležitá v těch oborech urbanismu a architektury. A jenom taková off-topic poznámka, pokud si někdo zadal nějaká novoroční předsevzetí, že přečte tolik a tolik knih, tak doporučuji právě knihu The Image of the City, protože ta knížka není tak dlouhá, je útlá, ale nejenom, že ji rychle člověk přečte během jednoho dne klidně, ale navíc tedy se i něco dobrého, zajímavého dozví o architektuře a urbanismu. Kvůli čemu je ta kniha tak zajímavá a důležitá? Pochopitelně každý člověk, každý teoretik a teoretička vám řekne trošku něco jiného. Pro mě osobně, a zvláště tedy když přihlédnu k UX designu a k tomu, co jsme si řekli v předchozích slidech, je zajímavá v následující. Kevin Lynch se totiž zajímá o to, jak navrhovat město, jak navrhovat městský prostor, tak, aby co nejvíce podporoval uživatelské zážitky. A zároveň Kevin Lynch byl jeden z mála, řekl bych, teoretiků, kteří v kontextu architektury a urbanismu se zmínili o našich schopnostech mentálních, o tom si naše schopnosti si představovat v hlavě to, jak město vypadá. A to všechno mě tedy zaujalo. A ještě možná, když bych mohl tak nějak shrnout tu knihu, tak jedno z těch hlavních témat je, jak tedy vůbec člověk může vnímat co největší část toho města. Jak designéři a architekti můžou dát městskému prostředí a architektuře nějakou formu, která je tak navržená, že skutečně člověk si dokáže vytvořit nějakou mentální mapu, mentální obraz a dokáže si velice dobře pamatovat, kde různě ve městě věci jsou a jak věci fungují. Já vlastně v tom svém příspěvku z té kodanské konference s Lynchem souhlasím a mě docela baví ten jeho přístup k architektuře a urbanismu. Zároveň ale se ptám, jak to funguje v konceptu chytrého města. Chytré město pochopitelně nad rámec těch fyzických struktur města se zajímá o digitální vrstvy, o různé informační systémy, o digitální nástěnky, o digitální komunikaci mezi úředníky a obyvateli města, a nebo i v třeba posledních letech různé chytré třeba zastávky tramvaje, autobusu a tak dále a tak dále. A docházím tedy k tomu, že ano, to, co Lynch řeší pouze a jen v tom nechytrém městě, můžeme aplikovat, můžeme zkoumat i u chytrého města, ale zas tam nějakým způsobem musí figurovat to rozhraní, ten interface, které nám odkrývá ty digitální vrstvy toho chytrého města. Tím pádem můžeme pojímat město, především to chytré město, ale myslím si, že v období koronaviru město obecně jako něco, co nám poskytuje různé služby digitálně, pokud nemůžeme ty služby navštěvovat osobně nebo navštěvovat místa v městě osobně. A pojímat město jako jakési médium, které zprostředkovává komunikaci a interakci jednak lidí mezi sebou, ale i státu a lidí nebo člověka, nějakých různých informačních systémů. Ta myšlenka není nová. Například Le Corbusier v roce 23 již poukazuje na to, že by architekti a architektura obecně měla pojímat budovy jako stroje pro život, pro stroje pro žití, a měly by explicitně používat technologie pro to, aby ty budovy jako stroje zlepšovaly náš život.
bývalý ředitel MIT Media Labu v USA, Nicholas Negroponte, napsal několik knih. Jedna z nich je The Architecture Machine, kde hovoří o tom, že by architektura měla být responsivní, že by měla reagovat v reálném čase na kontext a na požadavky lidí nebo těch lidí, kteří jsou v těch budovách a místnostech. Možná někteří z vás, kteří se zajímáte o web a web design a digitální technologie, tak určitě znáte pojem responsivní web design. A existují důkazy, že vlastně ti původní teoretici tohohle konceptu tak nějak znali Nicholase Negroponteho a především spoustu lidí z toho MIT Media Labu, tak se stalo teoretiky a důležitými lidmi v digitálních technologiích, takže ten pojem responsivní architektura tak nějak se postupně přijal právě pro ten web, kde web je responsivní vůči požadavkům člověka, mění se v závislosti na tom, jaké používáme zařízení. Web vypadá jinak na mobilu, vypadá jinak na desktopu, notebooku a tak dále. A poslední člověk, který myslím si, že je důležité ho zmínit, je Mark Weiser, což jeden z původních teoretiků takzvané všudy přítomné interakce. A Mark Weiser argumentoval, že vlastně technologie by měly být všude kolem nás, měly by být vnořené, zamořené do věcí budov kolem nás. A čím méně jsou viditelné, čím méně budeme s nimi interagovat, čím více budou jaksi autonomní ty technologie, tím pro Marka Weisera a to paradigma všudy přítomné komputace, tím lépe. Mediální teorie má také historii docela dlouhou, kdy se zajímá o město a můžeme ty argumenty a tak nějak pojmy shrnout následovně. Především mediální teorie říká, že žijeme ve velice technologicky nasycené společnosti a době a vlastně skoro vše, co děláme, je technologicky mediováno. A zároveň mediální teorie tak nějak souhlasí, že město umožňuje a zprostředkovává sociální interakci a tím se nemyslí jenom ty digitální vrstvy chytrého města, například pěkně nebo dobře navržené, vhodně navržené náměstí nebo vhodně postavená kavárna nebo třeba kostel na náměstí. To všechno jsou fyzické struktury, které pokud jsou vhodně navržené, tak mohou pochopitelně umožnit velmi dobře tu sociální interakci lidí. Zároveň teoretici jako Friedrich Kittler, německý teoretik, argumentují, že město generuje velké množství dat, různých dat. A zároveň ale, že vlastně v rámci toho města existují různé systémy, které ty data musí zpracovávat. Například propojení semaforu. Mně napadá, že by jeden z takových příkladů, který je relativně nedigitální, když pochopitelně ty sítě jsou nějakým způsobem připojené k internetu. Jinak řečeno tedy, že město je jakýsi stroj, médium, které generuje data, ale zároveň je i zpracovává. Město, řekl bych, nekontroverzně formuje naše chování a naše tak nějak vnímání věcí kolem nás. Někteří teoretici argumentují, že technologie obecně jsou extenzí nebo rozšířením našich schopností, našich přirozených smyslů. Konkrétně město je tedy jakousi extenzí naší kůže a například pokoje jsou extenzí tělesné regulace teploty. A co je důležité zmínit, je, že chytré město, nebo když přemýšlíme o chytrém městě, tak musíme přemýšlet nad tím, z jakého materiálu je tvořeno. A nemůže to být už jenom pouze ten fyzický materiál, ty atomy, ale jsou to právě i ty byty, ta digitální část nebo digitální vrstva chytrého města. Z toho důvodu se hovoří o tom, že město nebo chytré město je tvořeno z hybridního materiálu, bytu a atomu. No a v neposlední řadě Lev Manovič, známý teoretik mediální, tvrdí, že neexistuje nějaký nezbytný nexus nebo spojení nebo vztah mezi daty a tím, jak ta data prezentujeme.
Ti z vás, kteří designují, tak jistě ví, že existuje velké množství způsobů, jak vizualizovat nebo prezentovat data z databází a právě to, jak nebo čím lépe a vhodnějíc je prezentujeme, tak tím lépe vlastně děláme tu designovou práci. Každopádně tedy stručně řečeno, Manovič říká, že neexistuje žádný nezbytný vztah mezi daty, těmi surovými daty, binárními daty a tím, jak ta data reprezentujeme. No a já tedy zastávám názor, že jednak souhlasím s Manovičem a zároveň tedy tvrdím, že právě to rozhraní je v tomto případě velmi, velmi důležité, protože bez rozhraní skutečně nejsme schopni lidsky vnímat ty data. A nebo s nimi nějakým způsobem interagovat. Takže rozhraní je velmi důležité a pokud tedy to chytré město má nějakou tu digitální vrstvu, nějaké digitální technologie, tak právě, abychom byli schopni interagovat s tou digitální vrstvou města, tak potřebujeme zase nějaké rozhraní. No a tady ještě dovolím vrátit zpátky k tomu Kevinovi Lynchovi a říct, proč teda mě zaujal. Myslím si, že je u něj velmi, velmi důležité, že byl jako jeden z prvních, který analyzoval, zkoumal kognitivní aspekty architektury a urbanismu nebo designu. A zároveň jako jeden z prvních explicitně vztahoval to, jak naše představy o tom, nebo jakým způsobem se dokážeme představit části města, takže to má nemalý vliv na to, jak prožíváme to město. Zavádí koncepty imageability nebo mentálního nebo kognitivního mapování. Především tohle slovo je velmi, velmi neobvyklé a nemá úplně ustálený nebo neexistuje úplně úzus, jak to slovo překládat. Můžeme to chápat jako vlastnost jaksi prostředí, urbánního prostředí, vlastnost prostředí, díky které jsme schopni si prostředí nějak pamatovat anebo představit v našich hlavách. Zároveň můžeme tohoto slovo tak nějak překládat jako jakousi čitelnost prostředí a města. No a podle Lynche, pokud tedy uvažujeme pouze o té fyzické vrstvě, uvažujeme nedigitálně o městech a urbánních prostředích, tak podle Lynche existují různé fyzické struktury, které zmiňuje v té knížce The Image of the City, které pomáhají k tomu si vytvořit lepší mentální mapu, mentální obraz města. Nějaké milníky, nějaké části města, různé cesty a tak dále, tak dále. Co se týče toho druhého pojmu, mentálního nebo kognitivního mapování, tak můžeme říci, že to je ten proces, kterým teda docházíme k nějaké teda té mentální mapě, k té představě v naší mysli o tom, kde jsou různé věci umístěné ve městě, jak město vypadá a tak dále. Tahle ta mentální mapa vlastně vyžaduje dvě věci. Jednak si můžeme představit, že ta mentální mapa se vytváří tím, že vnímáme nějaké to prostředí, to vnější prostředí, a pak to, co vnímáme, je postupně zpracováváno v naší mysli a ten výsledný produkt toho zpracování je právě ta mentální mapa. Tady mám zase nějaký diagram, kde trošku pro více vizuálně orientované studenty a studentky to může na pomoc. To znamená, že ta mentální nebo kognitivní mapa, což je jedno a to samé, je právě vytvářená nebo je nějaký průsečník toho, co jak člověk zpracovává to, co vidí v tom městském prostředí. Je důležité říci, že tahle ta mentální mapa není fixní, ale člověk postupně, jak poznává to město, jak žije ve městě, tak tu mapu si obnovuje a upravuje a mění. Je potřeba říci, a to zmiňuje i Lynch částečně, že tahle ta mentální mapa, to znamená, jak si v hlavě představujeme nebo jak si to město pamatujeme, není nikdy perfektní reprezentací, protože prostě lidská paměť, lidská mysl má spoustu různých limitací kognitivních a nikdy nejsme schopni si zapamatovat to město absolutně v tom celém měřítku. I z toho důvodu, že
Prostě když se díváme na věci ve městě, tak vždycky vidíme jenom jednu část těch věcí, budovy a tak dále. Takže i z toho důvodu nejsme schopni vytvořit si perfektní mentální mapu. A pak ale nastává otázka, pokud skutečně nejsme nikdy schopni se vytvořit tu perfektní reprezentaci, přestože ta perfektní reprezentace nebo mapa je jakýmsi požadavkem Lynchena nebo měřítkem dobrého a špatného urbánního plánování a architektury, tak jak teda můžeme rozhodnout o tom, zda tohleto urbání plánování je dobré nebo tahleta architektura je dobrá nebo špatná? Lynch úplně nenabízí na toto odpověď, tohle už je jakýsi můj přídavek. A tak jsem se musel podívat trochu někam jinam a zjistil jsem, že v současné době existuje takzvaný informační pohled na to, co Lynch zkoumá, co ho zajímá. A ten informační pohled velice, velice stručně říká, že co je důležité vlastně v tom vztahu člověka a města a co je důležité pro tvorbu těch dobrých, pozitivních uživatelských zážitků při jaksi, používání nebo bytí ve městě, nejsou ani tak ty fyzické struktury, ale co je mnohem důležitější podle tohohle pohledu, je ta semantická hodnota toho města. Jinak řečeno, co nám ten význam, který město a nebo část města pro nás mají, pro nás osobně mají a pro naše životy. To znamená od nějakých affordancí, služeb a funkcí. Tohle to všechno jaksi poskytuje informačně nebo semanticky bohatší zkušenosti a zážitky než jenom ty fyzické struktury. No a pokud tedy budeme souhlasit s tím pohledem informačním na ten Lynchův problém mentálního mapování města, tak opět se zpátky dostáváme k tomu, že pokud tedy jsou to ty digitální služby a různé funkce a digitální affordance toho města, tak potřebujeme opět nějaké to rozhraní, které nám tyhle ty služby a funkce a affordance zprostředkovává. Dobrá, když trošku postoupíme a zeptáme se tak nějak obecnějc, o co teda Lynchovi jde, tak on ve své knize, to ostatně v druhé půlce té knihy tak nějak shrnuje sám za sebe a říká a zároveň předpovídá, že do budoucna, připomínám, že on to psal v roku 1960, a Lynch říká, že do budoucna bude třeba, aby architekti, designérky, ti, kteří plánují město, aby vytvářeli syntetické formy, které umožňují uživatelům nebo lidem zažívat a prožívat to město v jeho celé celistvosti, v jeho totalitě. A Lynch pak pokračuje dál a zmiňuje relativně konkrétně, jak si představuje tuhletu syntetickou formu. Podle něj, a teďka překládám, měl by to být nějaký komplikovaný kontinuální vzor, který ale působí jako celek, měl by být mobilní, měl by se měnit a přizpůsobovat těm uživatelům a jejich požadavkům a zvykům. Zároveň by tenhle ten pater měl být otevřený a přizpůsobený k nějakým změnám. A měl by tedy reagovat na ty uživatele, měl by podle vlastně těch uživatelů přizpůsobovat ty funkce a ty významy, které tenhle ten pattern poskytuje. To je všechno velmi abstraktní, nesrozumitelný a přiznám se, že Lynch úplně neříká konkrétně, co by to mělo být, ale když jsem to několikrát četl, tak najednou jsem si říkal, jestli nemůžeme za tenhle ten popis relativně abstraktní dosadit jedno slovo. Interface. Jestli náhodou Kevin Lynch v tom roce 1960 nehovoří, ne úplně přímo, ale nehovoří o rozhraní, o interfejsu, které je přizpůsobivé uživatelům, je mobilní, je otevřené, mění se v závislosti na požadavcích a funkcích, které člověk vyžaduje a tak dále, a tak dále. A z mého pohledu si myslím, že můžeme to tak interpretovat, že skutečně Lynch nepřímo hovoří o rozhraní. Rozhraní je pojem, který jsem dnes již několikrát zmínil.
a bylo by asi dobré trošku ho nějak definovat. Standardní definice v oboru Human Computer Interaction je velmi, velmi standardní. To znamená, že interface, rozhraní je nějaký prostředek, který umožňuje komunikaci mezi člověkem, lidským uživatelem a počítačem. Když zavítáme trošku do nějaké humanitně orientované literatury, například Interface Culture od Stevena Johnsona, což tady mám mimochodem na ukázku, je to kniha, kterou teďka se snažím překládat, tak Steven Johnson říká, že teda interface je nějaký software, který formuje interakci člověka nebo uživatele a počítače, což je relativně podobná definice jako ta předchozí, ale zároveň dodává, že podle něj interface je jakýsi překladatel nebo je překladatelem, který překládá a zprostředkovává nebo mediuje vztah dvou různých jaksi entit, ať už to je člověk nebo technologie. A vlastně tím překladem vytváří vztah, který by bez toho rozhraní jinak nebyl možný. A Steven Johnson dodává, že vlastně o co v tomhle vztahu jde, je právě jsou ty semantické hodnoty. To znamená, že to rozhraní by mělo umožňovat komunikaci za účelem nějakých významů, nějakého smyslu, aby vlastně člověk díky tomu rozhraní dospěl nebo dostal k nějakým informacím, které mají pro něj nějakou významovou hodnotu, semantickou hodnotu. No a když půjdeme dál v nějaké definici rozhraní a opět cíleně necituji takové ty standardní knihy z literatury Human Computer Interaction nebo UX designu, právě protože se snažím trošku vlastně se na to dívat filozofičtěji a humanitněji na rozhraní. A Marshall McLuhan ve své knize Jak porozumět médiím nebo v angličtině Understanding Media z roku 62 si možná jako jeden z prvních teoretiků médií vypůjčuje právě to slovo interface z fyziky. A vlastně ve fyzice je interface definován jakési potkávání se a metamorfóza dvou struktur, což opět zní velmi, velmi abstraktně a relativně i je v podání Marshalla McLuhana. A zároveň ale dodává, že co je zajímavé, že ta metamorfóza nebo ta transformace, dejme tomu člověka a počítače, když člověk používá rozhraní pro přístup k datům k počítači nebo pro komunikaci s nějakými přáteli a tak dále, takže dochází k nějaké transformaci, že se vlastně člověk mění nebo že získává nové možnosti, vnímá věci díky rozhraní jinak nebo lépe než doposud. Ale že zároveň díky té transformaci, že nedochází k nějakému poškození, k nějaké destrukci. To znamená, že ta transformace má pozitivní vliv, že skutečně člověk umožňuje nové věci díky těm změnám, které rozhraní člověku jaksi poskytuje. No a v neposlední řadě Don Norman ve svém relativně obskurním článku z roku 1991 pojímá technologie a rozhraní jako takzvaný kognitivní artefakt. A velice stručně říká, že právě rozhraní zlepšuje nebo rozšiřuje naše přirozené schopnosti. A například udává kalkulačku jako příklad. Málo kdo z nás je schopen násobit velká čísla ve mžiku, ale díky kalkulačce vlastně jsme schopni násobit velká čísla. A to z toho důvodu, že podle Normana kalkulačka, jakožto technologie, jakožto nějaké rozhraní, nám umožňuje transformovat problém, který je pro nás, jako pro lidi, velmi komplikovaný, násobení velkých čísel. A vlastně ten problém mění na relativně jednoduchou činnost, což je teda naťukání těch čísel na kalkulačku a prostě zvolení správného symbolu pro tu danou matematickou operaci. A zpátky k Benjaminu Brettonovi, kterého jsem už předtím zmínil, a to jeho pojetí současného technologicky mediovaného a technologií nasyceného světa. Benjamin Bretton tedy vidí skutečně současnost jakožto jakýsi
stack, jak říká v angličtině, to taky nemá úplně ustálený český výraz, možná někdo to překládá jako zásobník nebo prostě několik vrstev navrstvených. A vidíme, že tedy rozhraní opět figuruje v tomhle modelu současného světa a díky tomu rozhraní jsme jako lidé, jakožto uživatelé téhleté megastruktury, jak si Benjamin Breton představuje současnost, tak jsme schopni interagovat s těmi nižšími vrstvami našeho světa. A Benjamin Breton tedy tvrdí, že díky tomu rozhraní tedy jsme schopni vidět a vnímat svět lépe a více než bez toho rozhraní. A díky tomu rozhraní jsme schopni vlastně i rozumět tomu světu, protože interface je jakousi syntetickou kognitivní mapou, tedy opět zpátky se dostáváme k tomu Lynchovi, přestože Benjamin Breton v tomto případě Lynche úplně nezmiňuje, ale je to jeden a ten samý problém, jak reprezentovat prostě velké množství komplikovaných věcí, informací a dat, tak aby relativně omezené kognitivní lidské schopnosti byly schopni to pojmout. No a když tady jsem zmínil ty rozhraní, tak možná by taky stálo za to se podívat na nějaké konkrétní příklady. A opět z toho mého humanistického přístupu k technologiím vám chci ukázat relativně netradiční rozhraní. Rozhraní, které tak nějak nám umožňují nový pohled na město, který pouze a jen pomocí našich lidských omezených pěti smyslů by nebyl možný. A co je potřeba říci, že když tedy se bavíme o těch rozhraních ve vztahu k městu, tak existují teoretici i teoretičky, jako například teoretička Shannon Mattern, která poukazuje na to, že pokud chceme jako teoretici a teoretičky tak nějak zkoumat tu sílu a moc a možnosti těch urbánních rozhraních, to znamená rozhraní specificky designované pro vytvoření vztahu člověka a města, tak se nesmíme omezovat pouze a jen na takové ty klasické aplikace, které máme v našich telefonech. Přestože jsou to velmi důležité příklady toho, jak digitální rozhraní může poskytovat nový vztah k městu. A tím pádem tedy navrhuje různé příklady rozhraních pro stimulování naší kreativity a naší představivosti, které nejsou digitální nebo které tedy nutně nejsou na obrazovkách. A já jsem tedy sám zkoušel vybrat nějaké příklady toho, jak vlastně těch rozhraních, urbánních rozhraních, které nejsou nutně digitální, i když mám nějaké příklady i digitální. A z historického okénka se mi líbí tento příklad. John Snow byl doktor, který vlastně řešil, myslím si, že to bylo v Londýně, když někdo opravte v chatu, a vlastně řešil problém, kdy tady v části města vypukla cholera a nikdo si nevěděl rady, čím to bylo a kde je vlastně jako ten zdroj té nákazy. A John Snow si daleko, daleko předtím, než byly nějaké počítače nebo nějaké informační grafiky a vizualizace dat, tak si vzal mapu, obyčejnou mapu, a zkoušel tedy na té mapě zaznamenat, nebo ne zkoušel, dokonce to provedl, zaznamenává na té mapě výskyty nebo počet výskytů těch lidí, kteří tedy byli nakaženi, a každý ten černý obdélníček, který vidíte na obrazovce, doufám, u těch jednotlivých ulic právě jsou ty výskyty. A vlastně zjistil, že na určitých místech, kde je nejvíce nakažených, jsou vlastně tyhle ty přístupy k vodě, a že tedy ta voda v těch místech byla nějakým způsobem nakažená. To se skutečně prokázalo, a jakmile tedy byly ty vody vyčištěné, tak najednou tedy ustoupila ta cholera a město bylo zachráněno. A tím pádem, nebo tím příkladem chci ukázat to, jak nedigitální rozhraní nebo nějaký nový pohled nebo nějaká nová mapa města může nám poskytnout úplně nový pohled na to město a v tom případě i relativně zachránit životy.
A další příklad, relativně neortodoxní, co se týče rozhraní a města, je český projekt CyberSyn z roku 71 a 73. Možná někteří z vás z historie nějakého mediální teorie znají tento projekt, když je opět relativně obskurní. Je to projekt, který vznikal vlastně během období socialistické vlády v Chile a měl na starosti automatizovat celou chilskou ekonomii. A to tak, že byly prostě různé továrny propojené tehdy velmi primitivním prekurzorem internetu a veškerá ta data z těch měst a z továren měla přicházet do kontrolního střediska, které bylo navržené tak, jak vidíte na svých obrazovkách. A vlastně odborníci a experti pak v této kontrolní místnosti se měli dívat na ta data a měli tedy vyhodnocovat ty různé ekonomické procesy. A já rád uvádím tenhle ten příklad CyberSynu, tohle chilského projektu, jednak jakožto velmi pěkný historický příklad toho, jak ty myšlenky toho, že velmi komplikované systémy, jako je ekonomika nebo sociokulturní procesy, bychom teoreticky byli schopni nějak pojmout, nějak vizualizovat, nějak uchopit lidsky díky technologiím a díky nějakému rozhraní, které zobrazuje a vizualizuje to velké množství dat. No a relativně současný příklad, a to je příklad, který je již digitální a relativně tradiční, přesto ale si myslím, že není to úplně klasická aplikace, která vám umožňuje si objednat jídlo domů nebo Uber a tak dále a tak dále. Je to projekt Lva Manoviče, opět teoretika, kterého jsem již zmínil. Ten projekt se jmenuje Selfie City a oni tedy pomocí analýzy dat z Instagramu se snažili vizualizovat, jak lidé používají Instagram. A to jednak na v různých dimenzích, například jak se liší používání Instagramu v různých evropských městech a nebo i amerických, Moskvě, Berlínu a tak dále, tak dále. A zároveň zkoumali i různé například genderové rozdíly v používání Instagramu. A zjistili, že Instagram například v Moskvě používá mnohem víc žen než mužů a že ten průměrný věk těch žen, které používá Instagram, je o něco nižší než u mužů. Tady nevím, jestli vidíte šipku na své obrazovce, ale když se podíváme na ten diagram, tak v Moskvě používá 82% nebo 82% všech uživatelů Instagramu, kteří dělají selfiečka na Instagramu, byly ženy v tomto výzkumu Lva Manoviče a jenom 17,3% byly muži. A opět, když se tak nějak postoupím trošku dál a uchopím tenhle ten příklad a proč vlastně tenhle ten příklad se mi líbí, je to opět nějaký neortodoxní pohled na to, jak vytvářet vizualizace, vytvářet mapy těch surových digitálních dat a díky této vizualizaci najednou vidět ty relativně neviditelné procesy, každodenní procesy v tom městě, jako například selfiečka, které si každý z nás každý den dělá na různých místech města, tak díky vlastně tomuhle projektu najednou vidíme pod pokličku těch dynamik a procesů společenských toho, jak technologie nás ovlivňuje a jak vlastně tu technologii využíváme v každodenním životě. No a když bych tedy měl nějak shrnout ty své myšlenky a nápady a to pojímání rozhraní v kontextu města, tak bych řekl asi následující, že bez rozhraní, bez toho interfejsu, nejsme schopni vidět město a obecně věci kolem nás a musíme se odkazovat pouze a jen na vlastně to, kde se nacházíme teď a tady a jsme limitováni našimi smysly. A že v případě těch chytrých měst, bez těch rozhraních, ať už nedigitálních nebo digitálních, vlastně nejsme schopni naplno využít ten potenciál těch chytrých měst. A čím lépe designovaná rozhraní, čím přívětivější a čím více těch affordancí a funkcí a služeb a čím více významu, osobního významu mají pro nás ty rozhraní, tak tím vlastně podle Lynche
bychom měli to město prožívat lépe. A jenom pro jaksi explicitní řečení v literatuře ty rozhraní, které tak nějak poukazují na ty digitální a fyzické struktury města, jsou tedy nazývány urbánní rozhraní nebo urban interfaces. A právě tyhle ty urban interfaces podle mého názoru jsou nutné pro to naplnění toho jaksi Lynchova programu nebo té myšlenky toho, abychom byli vůbec schopni vnímat město v jeho celistvosti. No a existují různé historické příklady o těch rozhraních a určitě všechny, nebo kohokoliv, kdo se zajímá o design, o rozhraní, tak doporučuji zkoumat nejenom ty současné příklady, ale zároveň i ty historické příklady, pochopitelně, které nám dokáží ukázat ten samý problém v jiném kontextu a to nás může inspirovat k tomu, abychom kreativněji vyřešili ty současné moderní problémy. To je asi všechno, takže já vám moc děkuji za pozornost a pokud máme tedy ještě nějaký čas, tak rád zodpovím dotazy a určitě se rád podívám i tedy, jak jste odpovídali v té anketě online. Takže děkuji moc a předávám slovo. A my moc krát děkujeme, jenom bych chtěla tak trochu kolektivně říct, že nás pobavilo jméno Jon Snow, takže jsme si v chatu tady rozjeli takové hlášky, tím, že máme spojené nějaké asociace. Tak zeptám se teda na pořadí, jestli se chcete podívat na výsledky v tom Mentimetru, anebo jestli mám přednést nějaké otázky z chatu, které jsou na vás od studentů? Tak, můžeme ty otázky z chatu, protože já si musím dohledat teda tu online anketu mezi tím, abych to měl před sebou. Dobře, tak já to zkusím nějak parafrázovat. Oni ty otázky se často ptají na podobné věci, tak to nějak pozlukuju. Jsou tady nějaké dotazy na to, jestli převažuje UX design spíše v neziskovém nebo ziskovém sektoru? Kdo se jim zabývá více, jestli to jde nějak takhle říct? Mm-hmm. Velmi zajímavý dotaz. Vlastně mě zajímá, jak ten student nebo studentka, jak vlastně... je napadlo tohleto dělení na ziskový a neziskový sektor. Je teda pravda, že já jsem zmiňoval, že pracuji teďka v posledních letech v tom neziskovém sektoru nebo v tom státním. Odpovím asi následovně. Relativně donedávna na té velké korporátní, v té velké korporátní sféře typu banky, tak UX bylo něco, co bylo hodně ezoterické a lidé se tomu vyhýbali, ale jakmile vlastně jste v tom podniku a jste schopni prezentovat jako dobré argumenty pro to, proč je to užitečné, proč to může přinést více konverzí, lepší interakce uživatelů a tak dále, tak mi přišlo, že ty lidé jsou jako schopni velice dobře naslouchat. Ale pochopitelně to trvalo velmi dlouho, než se to prostě dělo v té komerční sféře. Myslím si, že v tom neziskovém sektoru a já teda můžu mluvit pouze za ten vzdělávací sektor a ještě vzdělávací, kde se snažím navrhovat aplikace pro vzdělávání nebo pro vzdělávání dějin a historie. Tak myslím si, že tam ti lidé, jelikož pochází více z toho akademického prostředí, tak asi jsou více nákloni různým experimentům. Pochopitelně také je dobré to argumentovat, proč UX má smysl používat pro návrh různých projektů, ale aspoň má zkušenost je, že jsou lidé více otevření tedy těm experimentům a různému testování nových věcí a funkcionalit. Jinak si myslím ale, že nelze úplně nějak plošně říci, že v komerčním sektoru se to používá více nebo méně. Aha, děkuji. Ta otázka byla právě, jak jste se ptal, zaměřená spíše na to, že vy jste zmiňoval hypoteční banku a taky náš obor má nějaký přesah do knihoven, muzeí a těchto institucí, tak možná tam šlo právě o to srovnání. Možná asi můžu říci, že pochopitelně ta informační věda a knihovnictví jsou ty obory a vlastně HCI, jsou to jako původně, nebo jsou to akademické obory, které vlastně přišly s těmi problémy, které řeší human-computer interaction a v dnešní době tedy i ta metamorfóza
metamorfóza UX designu, takže i z tohohle hlediska dává smysl, že na začátku to mělo jako více akademickou orientaci, ale právě ten UX design si myslím, že je taková ta metamorfóza, kde ti praktikující lidé si řekli, ano, tyhle ty věci nám dávají smysl z toho HCI a informační vědy a tak dále, a jsou příliš teoretické, příliš abstraktní, nepotřebujeme prostě zítra mít nějaký prototyp, potřebujeme to co nejrychle udělat, a tak myslím, že si jako lidi vzali jen to, co se jim líbilo, to byl to takový švédský stůl. Postupně ale zase došli podle mě k tomu, že je potřeba to mít nějaké teoretické zakotvení, takže ti praktikující v té praxi opět zase přešli, nebo znovu objevili tu teorii, která teda je v tom oboru Human Computer Interaction nebo v informační vědě. No já na to asi přímo navážu, takže myslíte si, že UX designer by měl mít vzdělání a nějaký background spíše z technických oborů nebo z humanitních, nebo by měl být nějaký umělecký background, kdyby se to nějak měl zhrnout? Myslím si, že UX designer nebo designérka, a je to jako můj idiosynkratický pohled, je tak trochu filozof nebo filozofka těch projektů. A že to je člověk, který zastřešuje ty různé prostě zaměření, jak technický, tak ten sociokulturní, tak i ten jako etický nebo humanitní. A v ideálním případě by to měl být člověk, který má jako různé přesahy. Je to člověk, který částečně je nakročený v humanitních vědách, částečně prostě nakročený v té technické sféře, což je něco, co málo kdo dokáže tak nějak dělat rozumně dlouhodobě, to je pochopitelné, takže dříve nebo později se ty lidé orientují a znám příklady, kdy člověk, který skutečně chtěl být tím člověkem, který umí a zná všechno, tak postupně se třeba orientoval na UX designový výzkum, to znamená aplikování různých antropologických, etnografických metod v tom projektu, což je absolutně validní a v pořádku. Ale pak znám lidi, kteří skutečně u toho zůstali a jsou jako, a byli těmi renesančními lidmi v těch projektech a postupně se ale pak třeba dostávali i na různé manažerské posty, kde skutečně už se na ten projekt dívají trošku více z ptačí perspektivy, už úplně nenavrhují tlačítka a tak dále, ale pořád mají takový ten vliv, takový ten filozofický, teoretický vliv na ten projekt jako takový. Takže asi stručně ještě odpovědět, je to velmi náročné umět všechno, umět technickou stránku projektu, designovou stránku projektu, filozofické jaksi aspekty těch, etické aspekty projektu. A je velice běžné, že teda pak dříve nebo později u těch větších projektů se to trošku tříští a jsou více a více specializovaní odborníci a lidé. A ty jednotlivé segmenty toho UX designu. Děkuji. Já se dostanu k další otázce, akorát ona je docela dlouhá a složitá, takže já ji doslovně přečtu, abych tam něco neskreslila. Dobrá, pojďme na to. Přijde vám, že současné designy webů jsou až moc kreativní na úkor přehlednosti a tím pádem i možného zvýšení konverze? Nebo se minimalistické rozhraní stává jakýmsi standardem jako celková použitelnost webu, která není přesně ohraničená? Podobně jako v různých jiných oborech designových i uměleckých existují různá hnutí, různé styly. A myslím si, že web design je už relativně vyspělý žánr nebo design technologií obecně digitálních, kde skutečně se utváří nějaké styly, nějaká hnutí a dokonce i nějaké experimentální hnutí, které jdou zcela proti různým nejlepším prostě pravidlům, jak dělat weby, jak dělat digitální technologie, a možná ten člověk nebo ta studentka, student, kteří se ptají, tak třeba znají něco, čemu se říká brutalistický web design. To znamená, že je to hnutí, které se snaží prostě lámat a přecházet veškerá těžce naučená dobrá pravidla, jak dělat kvalitní digitální technologie a produkty s cílem experimentovat, bavit se, zkoušet něco nového. Já si myslím, že to je zcela v pořádku. Pochopitelně je potřeba vidět to vaše publikum, na koho míříte a jaké máte cíle s tímhletím velice experimentálním designem. Takže pro hypoteční banku by brutalistní web design nebyl asi užitečný nebo tak funkční, ale pro prostě nějaký projekt experimentální, umělecký nebo uměleckou skupinu, myslím si, že tam to dává smysl.
Děkuji. Já se teď zeptám trošku osobně, jestli můžete jmenovat nějaké nástroje nebo i modely, které vy sám používáte při své práci. Třeba když jste nám ukazoval prezentaci, tak jsme viděli, že tam kreslíte nějaké wireframey, tak třeba jestli používáte nějaké mockup nástroje nebo jestli pracujete spíše s papírem. Aha, rozumím. Nechci úplně dělat reklamu nějakým konkrétním nástrojům, ale existují různé nástroje, které se snaží tak nějak simulovat, zvláště v dnešním světě s koronavirem. Vlastně se snaží simulovat ten papír a tu tušku a ty různé nástěnky, které v těch různých studiích vidíme a používáme. A asi můžu zmínit třeba jeden příklad. Miro je program, který možná někdo zná, a to skutečně je ten program nebo ta aplikace, která je online i si můžete nainstalovat, kde máte prostě ty plochy, nástěnky, můžete tam ty papírky lepit a tak dále, a tak dále. Ale asi klasické pravidlo nebo poučení, které vám řekne každý druhý člověk, je, že nejde úplně o ten nástroj jako takový, ale o ty nápady jako takové, a spoustu věcí lze dělat na papíru stejně tak jako v nějakém digitálním prostředí nástroji. Aha, děkuji. Já myslím, že Miro je jinak velmi používaný nástroj, takže to studenti znají. Dobrá. A možná, jestli teda můžu mít dotaz já, paradoxně, jestli tedy se někdo ptal na nějaký ten vztah právě toho města, toho jako urbanismu, architektury, chytrých měst a ve vztahu k tomu rozhraní, anebo obecně QX, nebo ne obecně, ale QX designu. To se tak dívám, tak možná trochu poslední dotaz, tak já ho celý přečnu, je taky delší, až jsem se k němu nedostala. No. Dobrý den, napadá vás, jak by se dále Manovičův projekt mohl využít? Nedalo by se s pomocí podobného projektu sledovat vytíženost a návštěvnost památek, ku příkladu soch nebo míst, kde se to sleduje obtížněji, či kulturních institucí? To je výborný dotaz a vlastně to trochu skutečně navazuje i na to moje myšlení toho, že vlastně rozhraní nám odkrývají různé nové informace o městech a můžeme město vnímat zcela novým způsobem. Manovič byl do určité doby jaksi tím klasickým teoretikem médií a pak se postupně zaměřoval více a více na používání těch různých nástrojů datové analýzy právě k získávání těch zajímavých kulturních dat. A pokud se nepletu, tak on tomu říká kulturní analytika, jakožto nějaký podobor nebo zaměření toho, jak využívat právě data, která jsou volně přístupná nebo nevždy úplně volně přístupná, k prozkoumávání různých procesů a dynamik společnosti nebo kultury. A vlastně ten dotaz, myslím si, že určitě lze získat třeba i z toho Instagramu data a vlastně pomocí různých mapových nástrojů zjistit, jak jsou různá místa navštěvována, kolik lidí se třeba fotí u těch míst a tak dále. Takže ano, je to skvělý dotaz a myslím si, že nebo možná to byl jeden z cíl té mé přednášky, že jsem právě chtěl inspirovat lidi, že skutečně tohleto lze dělat. A není to až tak složité, protože existuje spoustu nástrojů, které vlastně vyžadují po vás jenom nějaká jako data v nějakém CSV, Excel souboru a pak už ta analýza probíhá relativně automatizovaně a jednoduše. Děkuji. Ještě tady mám dotaz v podobném duchu. Opět ho přečtu, protože je delší. Jaký máte názor na proměnu UX a uchopení interface v našem každodenním životě? Nenacházíme se třeba před nějakým přelomem, kdy se nyní všechno velmi rychle proměňuje a tím více se proměňuje i user experience dnešních uživatelů? Je nějaká vize, kam by to mělo směřovat, aby to bylo v offline i online světě funkční a efektivní? Opět velmi, velmi dobrý dotaz s takovým filozofickým přesahem, což je fajn. Můžu říct svůj, nebo můžu někoho citovat, ale asi rád řeknu i jako svůj názor a to, co mě zajímá, to, co zkoumám. Já si myslím, že více a více si uvědomujeme, že technologie a ty rozhraní jsou nástrojem právě poznávání toho světa a nástrojem, který redukuje tu složitost věcí kolem nás. A v 21. století, kdy spoustu věcí je online, tak si myslím, že UX design bude více a více přesahovat do
když zůstanu u té filozofie, tak jako do různých epistemologických, ontologických otázek, kdy skutečně dobrý design bude rozhodovat o tom, jestli prostě budeme vnímat svět jedním nebo druhým způsobem. A víme, že UX design zasahuje už relativně dlouho do zdravotnictví, kde vlastně víme, že dobrý design velmi ovlivňuje to prožívání těch lidí, kteří jsou v nemocnici, a taky samozřejmě dobrý UX design a dobré rozhraní dokáží lépe informovat doktory a další odborníky o různých stavech pacienta. Takže to jsou skutečně situace, kdy dobrý design hraje velice důležitou roli. Takže zase nějak stručně, myslím si, že více a více si budeme uvědomovat, že technologie slouží i pro poznávání světa a UX design se bude snažit, nebo možná už se snaží redukovat komplexnost toho světa na něco, co je pro člověka jako nějak zpracovatelné, střebatelné. Že to není už jenom o těch pěkných tlačítkách, ale má to jako mnohem pro společnost a kulturu důležitější přesah. A možná otázka na ostatní do chatu, jestli souhlasí nebo nesouhlasí, že vlastně bez různých rozhraní bychom v dnešní době se neobešli, protože více a více různých kulturních dat skutečně se děje online. Zvláště v době koronaviru, kdy různá muzea a kina samozřejmě mají ty programy online. No, myslím si, že koronavirus to na tom případě to, co bylo dříve hodně teoretické a abstraktní, tak bohužel musíme teda prožívat na vlastní kůži hodně, hodně konkrétně. Ale teoretikům zase to pomáhá v tom, že to jsou jako velice jako příklady dobré, které z každodenního života, který každý z nás tak nějak musel nuceně prožít. Děkuju. Tak já možná nechám studenty, aby se zamysleli a třeba se k tomu ještě nějak vyjádřili, a zatím přečtu další otázku, která je se trošku osobnější a týká se vaší práce. Jestli v hypoteční bance máte nějak rozdělené zodpovědnosti, v čem spočívá ta vaše pozice, jestli máte třeba přesah do researche, nebo jak máte rozdělené role? Já teda jenom poopravím, já už tam nepracuji, já jsem vlastně jako odešel z toho komerčního sektoru a teď jsem převážně pouze v tom neziskovém nebo státním, ale můžu určitě říct, jak to vypadalo a jak jsem tam působil. Jedna věc mě velmi zaujala, a to, že aspoň tedy v tom mém prostředí a má zkušenost je, že jsem mnohem více trávil času vysvětlováním věcí, komunikací věcí, dokumentací věcí, než to, že bych prostě seděl před nějakým wireframeovacím nástrojem a dělal ten samotný design, což jsem dělal, to bylo jako náplní mé práce, ale mě samotného zaujalo, jak strašně důležité, nebo jak o moc důležitější je ta komunikace toho, co člověk dělá, než ten samotný jako výsledný design. A z toho důvodu si myslím, že komunikační dovednosti pro designéry jsou jako nezbytným nástrojem, nezbytnou dovedností. Což je moje zkušenost, myslím si, že se to může lišit studio od studia, prostředí od prostředí, ale myslím si, že to dává obecně smysl. Jedna věc je umět ovládat ty nástroje digitální, dělat krásné layouty webů a aplikací a tak dále, ale pokud vlastně ten váš klient nebo to, komu to prezentujete, nepochopí ten záměr, tak vlastně pak ten produkt výsledný může mít odmítnout ta práce. Ne, že by byla úplně k ničemu, ale nebude třeba použitá, což by byla škoda. A naopak, když člověk dokáže nadchnout ty klienty a ty uživatele vlastně tím příběhem, který se schovává za tím vaším návrhem, tak je to velké plus. A myslím si, že ta narace se objevuje i v těch různých UX designových nástrojech. Používáme, nebo používají se storyboardy, používají se jakási simulace každodenního používání té technologie, která ještě teda není hotová, neexistuje, ale jak by to vypadalo, kdyby ta technologie existovala. Takže často se třeba můžou lidi dostávat, pokud mají budget na to a volnost v těch studiích, že konstruují různé scénky divadelní, kde vlastně ty lidi spolu mluví a interagují a používají technologie, jako kdyby už třeba ta aplikace existovala. Takže ten narativní aspekt, komunikační aspekt, aspoň teda z toho, co znám, co vím a co čtu, tak je nesmírně důležitý. Děkuji. Já jenom myslím, že ta otázka byla trošku spíš směřovaná na nějaké role ve vašem týmu. To znamená, jestli jste si třeba vy sám mohl udělat nějaký výzkum k tomu, co vytváříte, nebo jestli to měl na starost někdo jiný.
Určitě. Já jsem měl tu volnost, že jsem skutečně měl, jak se říká pod palcem, všechny ty části toho procesu UXového a bylo to tak trochu na mě, abych to tam i zavedl, nějaké ty části. Takže jsem navrhoval uživatelské testování, navrhoval jsem třeba i, nebo doporučoval ten etnografický výzkum, o kterém jsem se zmínil ve své prezentaci. Co ještě? No a zároveň pak tedy, jak už jsem řekl, bylo to také o té prezentaci těch postupných výsledků managementu, analytikům a dalším kolegům a kolegyním v tom týmu. Takže já osobně jsem měl docela velkou volnost. Možná to bylo i částečně z toho důvodu, že UX v té hypoteční bance v té době, kdy jsem tam byl, ještě jako relativně byla nová záležitost a z toho důvodu tedy jsem měl volnost, protože nikdo pořádně netušil, jak se to má dělat správně. A myslím si, že v dnešní době už ty procesy jsou relativně zajetý a jsou lidé, kteří se orientují především na ten UXový výzkum a ti pak vlastně poskytují ty data z toho výzkumu lidem, kteří už dělají spíše tedy ty layouty a tlačítka a ten design, ten návrh. No. Takže vy jste měl jako ruce nějaké lidi nebo jste spíše komunikoval s lidmi z jiných oddělení? Měl jsem po ruce lidi z marketingu, managementu, kteří mi, pardon, z marketingu a analýzy, kteří mi pomáhali s tím uživatelským testováním, ale jinak jsem tam většinu věcí tedy skutečně jako tak nějak dělal sám, s tím, že jsem řekl, potřebujeme minimálně 5 uživatelů, oni mě zajistili, poslali je třeba do té banky, kde jsem pracoval, anebo naopak jsem přišel já sám za těmi uživateli. Děkuju. Pak je tady otázka tím, že asi už máte za sebou větší množství projektů, tak jestli vnímáte, že je tu nějaký častý opakující se problém u rozhraní současných aplikací, že třeba narážíte na nějaké podobnosti, které by se daly nějak generalizovat a vyřešit? Určitě, a dokonce si myslím, že to je rozdíl mezi člověkem, který začíná designovat a člověkem, který je tak trošku odborníkem už, protože ten odborník si vytváří ty takzvané designové paterny, nevím, jak moc vaši studenti a studentky o tom slyšeli, o tom pojmosloví, ale v podstatě jsou to jakési vzory, které se opakují právě. A jsou to vzory, které jsou oskoušené a které vlastně nemá smysl, pokud nemáme nějaký pádný důvod dělat znova nebo dělat jinak. A myslím si, že i běžný uživatel se všimne, že na webu a v aplikacích se spoustu věcí opakuje až do takové míry, kdy spoustu lidí si říká, jestli v podstatě web není už umírající platforma, protože ty věci vypadají hodně podobně. Právě proto, že ty vzory, ty řešení těch různých problémů už jsou tak vyspělé a vlastně jsou tak odzkoušené. Takže ano, určitě jak já sám, tak spoustu mých kolegů a kolegyň v designu mají své zažité, odzkoušené vzory, prostě řešení různých problémů. A myslím si, že ještě dodám to, jaké vzory, to, jaké řešení používáte běžně pro své projekty, tak trochu definují ten váš designový styl nebo estetický jazyk. Možná ještě můžu zmínit trošku z historického okénka. Původně to byl Christoph Alexander, architekt, teoretik architektury, který zavedl asi jako první pojem designových paternů a vlastně ve své knížce nebo ve svých knihách se snažil demokratizovat architekturu a urbanismus a navrhl prostě několik stovek různých řešení běžných problémů, se kterými se potýkají architekti a designéři. A vlastně díky němu pak ten pojem designových paternů nebo vzorů přešel k softwaru a přes software se zpátky do designu, digitálního designu. Děkuji moc krát. Já se dívám, že další studentské otázky se spíše týkají nějakých pojmů, které jste použil v prezentaci, co si studenti asi můžou podle svého zájmu potom dohledat sami. Takže se klidně můžeme vrátit k tomu Mentimetru, jestli chcete dál nějak pracovat s těmi odpověďmi studentů. Dobrá, tak já se na to tady podívám. Mě tady zajímá ten rozdíl. Jak se změnilo toto vnímání, rozhraní vlastně na začátku přednášky a pak po té přednášce.
Tady se mi líbí odpověď, že to je teda ta odpověď už po přednášce. Tady student nebo studentka píše, že myslí si, že to vlastně ve výsledku všechno se vším souvisí. Což s tím souhlasím. A právě protože to se vším všechno souvisí, tak UX design, architektura, urbanismus jsou prostě obory, které jsou náročné a které nějak kombinují ty různé sociální, kulturní aspekty i ty technické. A ještě se tady podívám na další odpovědi. Tady někdo píše, že ano, že ty principy z architektury města nebo urbanismu se dají aplikovat na UX design, což je přesně tedy co píše ten Aaron Marcus, ten teoretik UXu, jak jsem ho zmínil v té prezentaci. Říká to samé, nebo dochází k tomu podobnému, že skutečně ty problémy se dost podobají a že dává smysl se inspirovat u dalších oborů designových. A já s tím samozřejmě souhlasím a souhlasím tedy i s kolegou nebo kolegyní, která taky tohle to navrhla v tom dotazníku. Ještě dál. Možná otázka do chatu, ještě jestli by někdo dokázal zmínit, jak se teda liší pro někoho to vnímání UXu, ale i vlastně koncepce toho rozhraní, jak se to změnilo před tou přednáškou a po té přednášce. Jestli ještě někdo by dokázal přidat nějakou odpověď do chatu. Tady mimochodem, mezi tím, než budeme mít nějaké odpovědi, zcela souhlasím a jsem rád, že někdo zmínil, že co má UX společného s městem, tak před tou přednáškou tady někdo napsal, že architektura ovlivnila základy UX designu, ale také počítačové vědy a ta osoba zmiňuje právě dílo Christophera Alexandra, tak jsem rád, že taky ho někdo zná. No, já si právě myslím, že pro studenty KISKu toho není úplně nové téma, takže asi se nedočkáme žádné odpovědi, že si mysleli, že interface je jenom nějaká webová aplikace a teďka zažili úplně nějaký wow efekt. Určitě si myslím, že v mnohem se obohatili a uviděli ty souvislosti s jinými obory, ale tím, že to je taky takové KISKové téma, tak si myslím, že studenti už mají slušný základ i v téhle oblasti. Ale zatím teda v chatu nemáme žádnou odpověď. Tak ještě chvilku možná počkáme. Můžu jenom k tomu také říci, že já jsem tak trochu na to spoléhal, že máte na KISKu studenty a studentky, kteří se zabývají tím UXem a že teda to téma té mé prezentace bude, nebo by mohlo být vhodné. No. Ano, já si určitě myslím, že to padlo na úrodnou půdu a že studenti i podle reakcí si tu přednášku velmi chválili a že je to zaujalo. Tak, mám rád zpětnou vazbu, to nikdy neodmítnám a navíc, když je pozitivní, takže děkuji všem, kteří se vyjádřili a taky všem, kteří nám napsali ty otázky, ať už do té online ankety nebo do chatu. No, tak já si myslím, že to asi můžeme pomalu uzavřít, pokud ještě nemáte něco v tom Mentimetru, v chatu zatím nic nepřibylo, tak nevím, jestli se někdo ještě chce vyjádřit. Tak já vám za všechny poděkuju za velice zajímavé téma. Opravdu si myslím, že jsme uviděli mnohé souvislosti, které jsme třeba předtím ani nad nimi nepřemýšleli. Děkujeme za přednášku a doufáme, že se třeba ještě někdy znovu potkáme, uvidíme za třeba při nějaké jiné příležitosti. Také moc děkuji. Děkuji za pozornost studentům, studentkám, děkuji za pozvání a jsem velmi rád, že pokud se mi nenaskytla ta možnost být na KISKu jako student, tak aspoň jsem se účastnil jako přednášející, což vůbec taky není špatná alternativa. A uvidíme, jestli se potkáme, ať už online nebo offline. Doufám, že ten rok bude o něco přívětivější pro to osobní setkávání na univerzitě. Taky doufáme, už se těšíme na zase běžný semestr. Tak jo, tak děkujeme a hezký den. Také děkuji, pěkný večer a naschledanou všem. Naschledanou.